Dámy a pánové, dobrý večer. Začíná tisková hosteska. Tentokrát rozdělíme tiskovou konferenci ne do dvou částí, ale hned do tří, vzhledem k tomu, že máte určitě pouze v těch prostorech. Sázkový kanceláře nesleduju, ale jo, tak máme 6 bodů slova, nemá. Věc je praktická hlavně pro fotografy z bezpečnostních důvodů a zároveň i úspěšných domácích výsledků v evropských pohárech prodloužili i zítra večer. Ano, děkujeme, Davide. Taky děkuji, nashledanou. Vaše dotazy na pana Trnka. Jak po skončení tisku.